Takže, vítejte u mého dalšího videa. Budu představovat můj dům, obchody, které tu jsou na blízku, nějakou restauraci a tak dále. Dnes teďko se vrhneme na naše schody, které... No, ve skutečnosti se můžeme vrhnout aj na náš dům, který je dost velký dostatečně. Je hodně velký. A je hodně dlouhý. Je to taková menší ulička, která vylíte. Potom tady máme malou školku. A tady máme dolů parkoviště. A stromy, některé lampy. No a já vám ukážu, kde bydlím. Což je docela dobrá informace pro vás. Kdybyste někde chtěli navštívit moji adresu, tak vám ji ukážu. Je to na Marcelové ulici Horná. Tady bydlím v tomhle. Je to celé dobré místo. A počkejte. Teraz jsem se ním kadil. Byla naše malá sousedka. Teď se budeme podívat, jak je náš dům vysoký, dost hodně vysoký, to vám řeknu. No tady máme jedné jazero, kde chodí malý bazip. No a další vlog, jestli chcete další vlog, napište mi do komentářů a já vám ho po nějaké dny dám. Tohle je druhý den, co dávám další vlog. Některé vlogy budou za týden, některé za den, no některé za několik hodin. No ale tenhle vlog byl pro mě dost vzácný, protože tady vám můžu ukázat domy a prohlídku, prostě všechno. Když se podíváte tam dozadu, tak tam slyšíte nějaký zvuk, no tady někdo něco dělá a já nevím, co to je. Nevím, co to bylo divný. A potom my půjdeme tam dozadu a k té velké kouli se budeme podívat. Já vám za chvilku ukážu. Tady máme pěknou plíseň nahoře, což je docela dobrý. No a když půjdeme sem nadolu, tak tady. Když půjdeme rovně, tak tam střechneme CBAčko, takový velký obchod, který není moc velký, ale je trošku menší, ale je to obchod, jako každý jiný. No a za chvilku se ztratneme a já vám ukážu trošku, jak to mám říct, vám ukážu menší, pěkný obchod, takže střih. A dělám se ztratu, nebyl to žádný střih. Takže, no mohli bychom tak říct, že tenhle vlog bude o přecházení a o blbostech. No ve skutečnosti moje identita je tajná, takže vám ji ještě nesmím prozradit. Jenom když budu mít 20 let, jenom tak vám ji vždy prezradit. Protože moje identita je tajná a to jsem muzika, takže no nic. Potom ještě tady má náš soused kuzata, co není moc dobré. Celou noc o tomto jsem mluvil přesně. A nevíme se vyspat, ale to nebo každý pes nám kaká přijde. A když se podíváte dobře na tu kouli nahoře, tam jsou takové vysílače, které nám dávají signál. Nevím, proč jsou na kouli, to se zeptejte těch, co to vyrábí. A jak vidíte tady tuhle velkou střechu, to je tu. Tady ten obchod je hodně velký. Nějak tak přibližně jako třeba malý Lidl, nějak tak je přibližně. No a já se za chvilku s vámi budu loučit, protože se mi vybíjí baterka. Za chvilku budu muset dát na toto. Vůbec jsem nečekal, že ji budu mít tak malou, protože já jsem ji měl na nabíječce celou noc, ale zdá se, že mi ji někdo vytáhnul. Takže tam mám asi už jenom 10%, což není to příjemné, ale to nevadí.
Takže to by mohl být konec mého dnešního vlogu. Doufám, že jsem vám tenhle vlog líbil. Nezapomeňte dát like, odběr na můj kanál Lukas Smětala a doufám, že se vám tohle video líbilo. To už jsem říkala, co si to za pěkný. Je strašně rád, říkám dvě slova najednou. Doufám, že se vám tohle video líbilo. Nezapomeňte dát like, odběr, koment. A budu se s vámi těšit do dalšího videa.